Na hokejové mistrovství hraje ve skupině A 8 mužstev. Určitý počet způsobů, jimiž se zúčastněná mužstva mohou rozdělit o zlatou, stříbrnou a bronzovou medaili. Protože každé z mužstev může dostat jenom jednu medaili, jedná se o variace bez opakování. Různé varianty teď vidíme v animaci. Jsou to variace třetí třídy, protože máme tři medaile a vybíráme z 8 mužstev. Po výpočtu získáváme výsledek 336. Existuje tedy 336 způsobů, jimiž se zúčastněná mužstva mohou rozdělit o zlatou, stříbrnou a bronzovou medaili. K sestavení vlajky, která se skládá ze tří vodorovných různobarevných pruhů, jsou k dispozici látky těchto barev. Červená, žlutá, modrá, bílá a zelená. Vypočítejte, kolik různých vlajek lze z těchto látek sestavit. Na animaci vidíme, že každá vlajka je různobarevná, ani jedna barva se neopakuje. Opět tedy budeme počítat variace bez opakování. Protože na vlajce mají být tři různé pruhy, jsou to variace třetí třídy. A vybíráme z pěti barev, tedy z pěti prvků. Po výpočtu, podle známého vzorečku, jsme zjistili, že z daných látek můžeme sestavit celkem 63 barevných vlajek. Ve třídě 4. A se vyučuje 11 různých předmětů. Kolika způsoby lze sestavit rozvrh na jeden den, vyučuje-li se tento den 6 různých předmětů. V tento den se ani jeden předmět neopakuje. Opět se podívejte na různé varianty. Budeme počítat pomocí vzorce pro variace bez opakování. Jedná se o variace 6. třídy, protože vyučujeme 6 předmětů, a máme na výběr 11 předmětů, tedy vybíráme z 11 prvků. Po výpočtu získáváme číslo 332 640. Rozvrh na jeden den, kdy se vyučuje 6 předmětů, můžeme sestavit 332 640 způsoby. Zvětší-li se počet prvků o 1, zvětší se počet variací druhé třídy bez opakování o 16 prvků. Vypočítejte původní počet prvků. Tento příklad budeme počítat tak, že slovní zadání musíme zapsat pomocí rovnice. Ta se nám právě zobrazuje. Jsou to variace druhé třídy z n plus 1 prvků a mají se rovnat variaci druhé třídy z n plus 16. Použijeme opět vzorec pro výpočet variací druhé třídy bez opakování a po vyřešení rovnice dostáváme číslo n rovná se 8. Nezapomeneme provést zkoušku a zkouška nám potvrdí správnost našeho výpočtu. Můžeme říct, že původní počet prvků byl 8. Šest kamarádů si slíbilo, že si pošlou vzájemně pohlednice z prázdnin. Kolik pohlednic bylo celkem rozesláno? Tento příklad můžeme řešit pouhou úvahou. Každý kamarád poslal celkem 5 pohlednic. Sám sobě si samozřejmě pohlednici posílat nebude. Podívejte se opět na animaci. Pokud kamarádu bylo 6, každý poslal 5 pohlednic, bylo celkem rozesláno 6×5 a to znamená 30 pohlednic. Thank you.